Dovolte mě, abych vás přivítal na pozápasové tiskové konferenci. Nejprve poprosím o zhodnocení zápasu trenéra hostujícího týmu, pana Grepla. Za prvé gratulace domácímu trenérovi k prvnímu bodu. Ten zápas byl velmi, velmi intenzivní. My jsme začali velmi dobře v prvním poločase, v první čtvrtině jsme hráli velmi dobře. Druhý poločas tam už trošičku nám chyběla asi energie, protože jsme prohrávali na obraném útočném doskoku. Z největší pravděpodobnosti to rozhodlo ten zápas. A snažili jsme se bojovat až do konce, takže já bych chtěl mým chlapcům poděkovat za odpracovaných 40 minut, protože po náročné sérii s Opavou měli opravdu těžké nohy. Bylo to těžké je připravit, i když namotivovaní v hlavě byli. Uvidíme, jak budou vypadat zítra ráno, ale zase jsme připraveni odpracovat nebo odbojovat celých 40 minut, aby jsme tady byli důstojným soupeřem týmu, který je velmi kvalitní, po základní části skončil na druhém místě. A my se budeme snažit mu to, co nejvíc nepříjemný. Děkuji. Nyní teda domácího týmu pan Růžička. Tak já děkuji Tomášovi za gratulace. Myslím, že jsme viděli velmi bojovné utkání ve vysoké intenzitě, jak už bylo zmíněno. My jsme do utkání trošku nastoupili. Nechci říct nekoncentrovaně, ale v obraně jsme udělali spoustu vytlacených chyb, který soupeř velmi dobře trestal. Byl lepší ze začátku v úvodu utkání. My jsme nastoupili do druhé čtvrtiny s trošku s pozměněnou sestavou. Udělali jsme pár dobrých rozhodnutí, i přesto jsme v poločase prohrávali o dva body. Co nás stráželo, bylo v poločasových 9 ztrát. Ale pak myslím, že rozhodl nástup do třetí čtvrtiny. A nyní jsme si vybudovali určitý polštář, leč válečníci jsou válečníci o toho, že pořád se nevzdávají, bylo to o 3 po 3 čtvrtinách, ale my jsme pak šli do sestavy s Seanem na 4, což nám ohromně pomáhalo v přechodové fázi, dali jsme 23 bodů z protiútoku, což je pěkný číslo v playoff a trošku mě jenom mrzí naše 3-bodová střelba, protože jsme měli spoustu otevřených střel, které kdybychom proměnili, tak jsme mohli třeba i lépe kontrolovat závěr. Soupeř vytáhl zone press, my jsme věděli, že ho hrají, i přesto jsme do něj udělali pár hloupých chyb a vrátili jsme soupeře do koncovky, ale myslím, že jsme to kontrolovali. Trošku mě mrzí v trestní hody, 4 neproměny v řadě za stavu plus 7 by se nemělo stávat v takhle pětých chvílích, ale leč jsme jenom lidi, takže za vítězství jsme strašně rádi, teď se musíme dobře zregenerovat, najíst, vyspat a zítra připravit na druhý utkání. Díky, nyní hráč hostujícího týmu, pan Kroutil. Říká taky Gerbluky, že nevím, co bych už tomu víc řekl, prostě dneska nás byly ty doskoky, to je hlavní, když na to koukám, tak dneska jsme měli skvělý procento střelby, takže já doufám, že na zítřek nám to zůstane a zabojí se tomu skoku. Díky. And now Mr. O'Brien. They came out and kind of punched us in the mouth the first 5 minutes of the game. We didn't match their intensity, so it took us a little while to get off to a slow start, but you know, once we matched their intensity, it was good back and forth. I don't think either team played too well offensively, and you know, more worried about our game. I think we need to be a lot better offensively. You know, we can execute better and run more sets and shoot the ball better too. So, you know, we'll have to do that moving forward if we want to be successful. Thanks. Ještě hráč zápasu. Sean O'Brien. Dotazy. Děkuji. Tím končím tiskovou konferenci.